Takže ať radím Emetr a já vás vítám u dalšího videa s Pavlíkem. Ahoj. Ahoj. A dneska to bude uhážet písničku. A my jsme si koupili takovýhle repráček, takže to bude na tomhle. No a uvidíme, co mi Pavlík pustí. A zapněme na tu písničku. Zapněme na tu písničku. Ne, to bys měl dělat. Ne, jenom dělej, ne, stopni to. Já vím, že Už si, no, a já to vím, Bugstick stavitel. No a teď bys mi nějakou vymyslet. Kámo, tak zkus nějaké noce, já neznám všechny. Napiš noce se a uvidíš. Čo? Noce se? Ne. Já neznám všechny, fakt jo. No. Ne, ne. To možná nebude, no, no, to ne. Možná. Pojď, kdybych mohla domů. Že to je od toho, kde se nám vybrala. Tam to střílej. Ty se střílíme. Nevím. No, nevím jméno. Proč to nejde? Já jsem to načítal. Můžu to klidně podívej. Kámo, až nevím, hej. To nejde. Baby. To je baby. To je baby! Sorry. Ty proč mi to ukazuješ? No protože ti bude se hrát. Ne, ještě neuhaď to, vidíš? Ano, možná jsi nepíbral. To je Justin Bieber? Ne. Nápad, ne. Já se můžu si mírně nalásit o Justin Bieber. Já už to vím. Číňanský rvek, kde je na nula? Tyfo. Já to věděl. Teď mám 7 hodíků. Je tam nahlázený. Co? 7 hodíků. 6? Ty 7. Tam to jsem taky uhod. Venku je na... No věř? Ty si jo, já to nevidím, to co dáš? Co? No. Ne, to ne. To neznám. Nemusíš znát. Aslan. To je Justin Bieber. Ne, Mike. Ne. Já ti prostě hrvou, jestli neznám. Ne. To bylo Maroon 5, Sugar. No to toho neznám. Maroon 5, Sugar, to neznám. To možná poznáš, ale už nedám 30 sekund, jo, zase. Co? Ne? Tady je lehká, úplně. Jestli ji nedám. Doufám, že to není o fotbala. Ne. Ještě mohu nesvátnout. Teď to bude. Kita mi něco. A teď mi kod kde je, viď? Super memorady. Já mám teda, jestli to nevíš, tak já ti to řeknu, ale tady pojď Iglesias, ale já už mám to úplně. Dej to na hlas. Tohle video asi bude tak kolikátý minutový, 15 minutový video to bude. Já už to nevím.
Viene a compartir para salir. In your mind. Ay, me como. Ya, a lo que no le pise, ¿qué les da? ¿Tanto? ¿Net for speed? También, también eso. Tanto. Bueno, pues yo también. Tanto. Crítico. Pero estás ni ese tan teléfono. Z třech lidí. Lidi jsem zpět a mám to. Jsme u Pavlíka. Nemáš jít to tady. Protože Pétě by se to sekalo, tak jsme na mém telefonu. Pustíme, než se to pár se neseká. Sanitka. Co? Co policajti? Sanitka a policajti jedou. Já mu tam jedu proti ty, jak tam pošťuje ty pár tady. No co? No nebo se tam možná i střílalo kam. No. To nechce načíst. Sdíláš? Hej, hej! Jdete rozstartovat ty mobily. Mám udělat střih, aby jsme rozstartovali mobily. A už. To nevím já. Ne, dáme střih a restartneme si to. Ne, pojde. Ty količka nemám rád. Tak já bych si měl tam na vás. Tak. Tam na hlas, ty. Na hlas. Dobré. Jo, počkej. Takže lidi uděláme střih. Takže lidi jsme zpět, už se nám to restartlo a jdeme na to. Já nevím, proč mám funt. Teď se jdeme na to, přijdeš někam s tím. Jdeme na to, jdeme na to, jdeme na to. Neznám, ti říkám. Tak ne. Bylo to Lenny, hello. Něco, co přišlokám. Neznámý odesílatel. No prej to se, neznámý odesílatel. Nějakou chytrou, dobrou a chytrou. Šup ty s tím. Šup ty dole tam s tím. Dole, dělej, dělej. Jo, krásný, to uvádnu. No, ale... Reklama. No, jo. Dej to tady zase. Co? No, váze. To je ono? Co? Já nevím, jak bysme jel. Co to nevím, ale jo, když tam je něco. Jsem celá, já jsem to. Ukejdu na to, já jsem na to. Avante. Ono se tam fakt střílí. Musíš poznat tohleto hnedka. Já ti nemám ani ukázat ty obličeje, protože to bude já znám. Venku zní tak tiše, a večer už začal. Máš na tom 30 sekund. Ne. 21. To je úplně jednoduchý.
Ne. Ne! Ne, dělej! Pusto! Tak na kolik ještě se tam? Můžeš mít nějak 10 minut. 9. Zase spolu. Takže na 39 se to zase vyhne. Jednoho. Já ti to potom dopustím. Ještě 9. Jenom, to je jenom 5, jo? Na loňský rok jsme navázali. Kolik to bude, jo? Jestli si může něco přát. Ne. Vánoce na míru, balícím papíru. Něco přát. Vánoce na míru, balícím papíru. Jestli si můžu něco přát. Jsem to hladná. Takže 2 body, takže lidi, já zatím vyhrávám o 2 body. Což je dobrý. Dej mi to. Já to dělám. A kdyby si můžeš jedné z toho uvádne, že chceš můj důvody. O? Už vím. Šup. Andrej Babiš. A co? Premiére. Andrej Babiš, ano. Kampa. Kampa. Jo? Ne. Co tam aspoň říká kampa? Kampa. No. Kampaň. Andrej Babiš kampaň. Ale jsem ti poradil. To mi máš stejný. To neplatí. Hele, jo, platí. Ne, dej mi to. No. Dej mi to. Jestli se můžu. Kámo, pustíš ten sok, co tam je teď. A s tím klukem. Tak já nevím, co to je. Já co to je s tím klukem tam? Ne, prostě nepoužijem to, ne. A bratři nebo tak nějak, a víš, že je to od Prtyho. Ne, to je Handy z Haha. Je Handy z Haha. Takže, co? Ještě to přepůjde. To jako poznat jak? Pusť to! Nevyzerá to na Kožičana úplně? Ale pusť to, dej tě na tu písničku zrovna. Ano. Dej se na tu písničku, dělej. A tam to bude slyšet, co on za mnou dělá. Pusť to přesně na tu písničku. Nechci se to načíst. A tak, co tam máš? Počkej, tak mi to... Tak ty to můžeš vidět, když tam není název, ne? Kde já to vypěru? Na Slovensku, jako zase dostal. Co to je? Ne, má tu nějaký biznis a prostě došel. Máte neuvěřitelný hlas, krásnou barvu. Vy máte pěkné oči. Co? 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 Co?
Co to je? To neznám, ty prosím tě. Kde mám tablety? Pavle? Písničku od Bruna Marze, která se jmenuje Grenade. Tak už to vím. Člověka zapomněli naplánovat štěstí, to řekl Sigmund Freud. A co vy? Věříte na štěstí? Dobrý den, já se omlouvám, že vás vyrušu, ale věříte ve štěstí? Věřím ve štěstí. Nevěřím. No, věřím na něco mezi štěstím a osudem. A víte proč? Proč mám klíp a proč být klíčem, jen když jsem si sebou klíč, kde hnedka po ránu. Místo toho letím, to jsem vyvíhal za autobusem, jen tak v županu. Vždyť je to tak fajn, když kránu se smáce každá tvář. A byť se směju mě, So, hey guys, we are Bars and Melody. We are a British duo, all the way from the UK. Můžu půjč? Ne. Jdeš hledat ty? Ne, teď. Jdeš hledat ty? Ne, jenom. I started rapping because I went to very hard to come on. Ne, to jsou dva kluci. Klidně se půjdu. To neznám. Co to je? Tady tam sebe. Tak já se nebudu koukat, jestli koukám na mamu. Já udělám poslední písničku a ty to potom. I think music's made him a lot stronger. If it wasn't for his music, he wouldn't be as confident. Okay, good luck. Thank you. Yeah. Tady to pustím. Můžu? Počkej, já to chci pustit. To jsou pak tyhle pustí. Já se nepřijde, že pustím. Počkej, no. Ne? Tak si vypnu bluetoothko. Se napijeme na to, ale. Tak, to je to. Edes, Tomáše, má to nohy, bude přírodní. Toto není ne, ty moji ľudia! Jsi tu! Pojďme si ti spolu! Ti jebe, čo ti jebe, na gebonu ti to jebe, čo ti jebe, čo ti jebe, na gebonu ti to jebe, čo ti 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 jebe, č
Vypni to, dělej, vypni Bluetooth. Vypni to Bluetooth. Ne, já tady pustím tohle, to je úplně dobré. No, tak já si pustím tohle. Ne, poslouchej. To je ten úkol pro tebe. Poslouchej to. Já říká. Tak to vypni. Pavle. Tak by to nejde, to by to tělo. No tak kdybys to vypnul. Já to budu tělo vypnul. Jo, já! Ne. Vždyť to je Transformer, to není písnička. Tak potom ještě dělá freestyle. Co děláš, to ne. Tak ne, no tak tohle. Poslouchej, no. Poslouchej, Pavle! Já tam se přehrávám. Počkej, pojď mi, radši. Vaše hlavní město, Bratislava. Pořeřík. Co? Jaký pořeřík? No jo, pořeřík. Co ty nevím? Požeřík. Daniel Fosařík. Tak já budu to. Šešeřík. Tak jako České republiky, hlavní město Praha, tak Slovenské republiky, Bratislava. Vidím ten freestyle, nebude to jen marná snaha, doufám, že tu dneska přivítáme, tak teď jenom ty jsi říkal fašeřík, ale no. Takže lidi, pro tohleto videko to bude všechno. A zatím čau, Pavle. Čau.